Dortmundu stačilo v uvozovkách porazit Mohuč doma před 80 tisíci fanoušky Mohuč, týmu, kterému o nic nešlo. Střed tabulky, o nic mu nešlo. A přesto Dortmund nevyhrál. Neuvěřitelný příběh. No. V životě bych nevěřil, že to nevyhrou. To nedají, protože oni měli na konci sezóny výbornou formu. To znamená, že všechno jim hrál do karet a Mohuč už vůbec nehrála. Čtyřikrát předtím prohrála Mohuč. No, je to smutný, protože Dortmund, mně se líbí, je to sympatický klub, staví s mladý, hrajou s mladýma hráčema, opravdu jako dělají to skvěle, si myslím, takže 80 tisíc fanoušků. No. Tam bylo ještě, tuším, za stavu 0-1 neproměněná penalta. Ano, ano, ano. A Jardo, když jste takhle viděl Edina Terziče, jak mu tekly slzy po tváři, ale na druhou stranu on prohrál titul, o kterém skoro nikdo nepochyboval, a těch 80 tisíc fanoušků mu aplaudovalo. To je silný moment, co? No tak... Vidím, že taky máte na krajíčku. Jako. Nevím, co by se dělo tady úplně, třeba u některých klubů, ale tak to je ten rozdíl, ten fotbal, si myslím, Německo, Anglie, ještě v té kultuře, že to je prostě dál v tomhle, jakože ty lidi s nima prožívají ty vzestupy, pády a stojí za tím týmem. A, tak je to taková sportovní tragédie, ale ne lidská, tak za rok hrajete znova. I Brno může za rok postoupit znova do ligy, takže ono to vždycky je nějaká naděje. Bayern získal tedy další titul, i když to možná doufal málo kdo, ale udělal zemětřesení v klubovém vedení a Oliver Kahn, ředitel, nebyl vpuštěn už na ten poslední zápas do Kolína nad Rýnem, byl vyhozen a už tam nebyl ani vpuštěn. On říkal, že to byl pro něj nejhorší den života. Co tomu říkáte, že tohle Bayern udělá? A Thomas Tuchel po zisku té trofeje říkal, my se ani teď nebudeme moc radovat nebo slavit, protože nás čekají další problémy. No to je pro mě to nepochopitelná věc, že prostě ještě tam je, že jo, pořád v tom klubu, tam je poslední zápas. No. A dobře, tak kdyby chtěli být teda opravdu jako přísní, tak ho můžu odvolat po tom zápase bezprostředně, ale přeci je pořád členem toho mužstva toho klubu. Tam prostě... Já teď řeknu, ještě promiň, že to skáču, ty veď je to Oliver Kahn snad, ne? No, ještě, no tak o tom se ani jako... nebavím, že to je Oliver Kahn, ale vůbec, kdyby to byl někdo, kdokoliv jiný, tak prostě je furt členem toho klubu. Přeci ta sezóna ještě neskončila, je tam poslední zápas. Je to teda hrozná tragédie pro ten Dortmund. Já vůbec nechápu, že prostě ten zápas nevyhráli, ale je to sport, jak říkal Švanci, a stát se může všechno, ale je pro mě prostě nepochopitelný, že ten Oliver Kahn nemůže jít na stadion. Tak je pravda, že my hodně tady žehráme na to, jaké u nás se dějou věci tohoto typu třeba a venku by se to nestalo. Vidíme, že stalo i v Bayernu Mnichov. No, za mě taky nepochopitelný takovýhle velkoklub, kolos a prostě takhle se ho zbavili vlastně jak starýho kabátu a nemá ani přístup na stadion, to je prostě tam nepochopitelný. Musí být něco ještě. Ne, tam se muselo něco stát. Muselo ještě, jako jen tak neuděláš takovýhle krok, jen tak neuděláš. To nerespekt velký, jako vůči tomu tam ty vráči. Problémy musí být delší dobu, podle mě. Tam to bublalo, podle mě. Já bych jako typoval, že to možná souvisí s tím odvoláním toho Nagelsmana, protože tam pak jako vylezlo na povrch, co vím, že v podstatě ten trenér to ani neviděl, po nějakých SMS-kách odvolaný. Takže myslím si, že to souvisí i tam s nějakou takovouhle věcí, kterou vzhledem k těm výsledkům, které pak byly, to vypadnutí z poháru, si myslím, že vypadly i z německého poháru, i z Champions League. Takže vlastně bych řekl, že se to jako nasčítalo ve prospěch toho Olivera Kahna, takový můj pocit zvenku. I v hráčském kádru byly problémy, že Mané dal facku Sanému a takový. A to všechno bylo dohromady. To byla víc věcí, které následovaly a asi za to byl viněný nakonec Kahn. Tohle jste nikdy neřešili? Ne, to jsme neřešili, nicméně poslouchám tu diskuzi. Budu tady v tom kontroverzní, protože já mám jinou zkušenost než pánové, jako sedím v managementu toho klubu a vím, že občas je potřeba udělat jako velice, velice nepopulární, nepříjemný krok. A je potřeba ho udělat, takže nikdo z nás neví, co se tam stalo. A je hrozně obtížný to hodnotit, byť je to teda Oliver Kahn. To znamená... Je pravda, že vyhozen byl i Salihamidžić, ale ten na ten zápas mohl, takže tam to vyloženě bylo nějaká prevence něčeho, aby Oliver Kahn na tom zápase ještě něco asi neudělal, že jo? Oni mu to řekli před zápasem, teda jako, že nám už před zápasem. No, tam nesměli jet vůbec. A ne, tak jasný, že tam je něco osobního. Oliver Kahn a jako bývalý zaměstnanec. Představ, že by ti někdo zakázal je do Vyškova třeba. Mě? No. Na zápas.
Proč zrovna do Výškova? Já nevím. To je pravda. Výškov třeba bude hrát první ligu, že? Je pravda, že já jsem urazil jako hodně lidí a možná i někoho z Výškova, no. To je ten boomerang, který se ti teď, ten poslední díl, jsem vrací spravený, za celý rok. Už se vrací od zítřka, od 7 hodin. Je tam, ale musím to respektovat, tak to je. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.